Vítejte u sledování pořadu Pozdravy z Rakouska. Já bych vám ráda prozradila, o čem si dnes s Pavlem Peškou budeme povídat, ale já to bohužel nevím, protože téma má připravené on, takže nás nezapomeňte sledovat. Ahoj Pavle. Ahoj Alex. Já mám nápad, dneska pro změnu začnu já, protože aby mi nekladla žádnou otázku, jsem si pro vás, pro diváky a pro tebe připravil speciální informaci. V Rakousku je teďka 40-denní půst, který začal již na popeleční středu. A to je období, kdy se nejí 40 dní maso, samozřejmě někdo nekouří nebo nepije alkohol, ale to, že se nejí maso, asi bych řekl převládá. A tím pádem hodně konzumují Rakušáci teďka sladká jídla, moučníky a já jsem si pro vás připravil takovou příhodu, která je spíš rarita, vázající se k Kaiser Schmarrnu, neboli k trhanci česky, protože výsměšně se tomu říká pomsta císaři. A já vám teď vysvětlím, proč pomsta císaři. V svojí době císař, který miloval sladké jídlo, už nevěděl, co by si dal, protože jedl pořád všechno dokola. A poručil svým kuchařům, že mu musí vyrobit něco nového, sladkého, co ještě neměl. Ti vymysleli, že udělají velkou tlustou palačinku a dají do ní víc vajíček, aby to byla taková vysoká palačinka. A začali vyrábět touhle cestou trhané. No jenomže císař už měl hlad, protože to trvalo dlouho. A tak se rozhodl, nebo tak trval na tom, ať to udělají co nejrychleji. A oni jak spěchali, tak jim ten hotový trhanec jim spadl na zem. V tu chvíli to byla normální vysoká omeleta. A roztrhla se na té zemi. No a protože měli strach to dělat znovu, že bude císař křičet, že to trvá dlouho, tak to naházeli na talíř takhle roztrhaný a dali mu to. No a císaři to tak zachutnalo, že to byl jeden z jeho nejoblíbenějších moučníků, museli ho dělat takhle roztrhaný, no a od té doby je trhanec tak, jak ho známe, roztrhaný. Údajně je to tedy ta pomsta císaři, ale jako slyšel jsem to z vyprávění, nemám to z žádné knihy. No tak to je určitě zajímavá historka, teďka mi to osvětlilo, já mám trhanec osobně moc ráda, tak až si ho příště v Rakousku dám, tak už budu vědět, jak vznikl. Já ti opět děkuji za tvůj čas a příští týden si zase zavoláme. OK, já doufám, že jsem tě pobavil a že si na mě vzpomenete, až si budete dávat někdy trhanec a těším se na příští týden.